Ladies and gentlemen, welcome aboard, ready for countdown. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Everybody, get ready. 'Cause here we go, rock steady. Jsme v kase na lavici Crazy Dance, takže Luna Park spilkuje, za chvíli pojedeme za jízdy on-ride lavici Crazy Dance, protože Eda se bojí, budu ho držet, pojedeme prej rychle, nám si byl pan spilka, tak tady kritička nám Tina, budu natáčet tu kaši, já si vezmu ty lístky. Zatím to vypíní a pojedeme, protože... Tak, zavřeme a jdeme, no, přece zavřeme. Snažila se, no. Ale stojí to těžké. Jo, nebo. No, ona nám řekla, ať tu dáme k vám do kasy, no. Já se to nemůžu, nám řekla, tak se to nemůžu. Asi jo. Dělá nějaký mostiští, kdo tam máš? Notebook. Tak to mám toto. Jo, nebo... Tak turbo. Ty vole, sně to prdechle míš. Jo, jo. Wow. A jdeme na to. Jo. Neboj. Já tě držím, neboj. Nemusíš se přičovat tě drže. Nebo jedno, to už víc. Jo, zatím jo. Po asi 20 minut čekáme, jsme se dočkali na jízdu na lice. Razer. Pana Spilu. Sopak, Jirkáš, jako kdyby to. Neklám se. To se bude, to se vykláme všechno. Ale nevypadu, nebo já si taky ne. Jenom to, že je ještě žijí. Tak to byl úle. To byla stěrka. Co ti už ještě není to konec. Jo, jo. Teď jdeme modlet se a budou padat To bylo fakt prodloužený. Tak ještě prodloužená. Ty vole. To bylo to prodloužené. Tak konec, vidíš, užil si to. Bylo to i tak dobrý. Ale je to... Pojďte do návda, tě na prodloužené, půjdete do návda. Už ne, my posmícháme ještě na jinou pol. Dobrý, my ještě posmícháme do úřině vse. To se jenom prodlouženou tebe o 5 metrů, ne? Teda o 5 metrů, o 5 centim. Hejo. Jo, to je... Jo,
dal růžovou kabelku, chud. Tak jedno, řekni teda pocity. Dobrý, jako vyklal jsem, jezdil jsem nahoru dolů. Trochu pocit, že vypadnu, ale dobrý. No. Jsi tam trochu kňučil. Jo, kňučil, protože ten pocit, že vypadnu, je hlavně. No jasně, se nedivím, tak jdem. A co ty? No já, fajn, turbo, pro mě to žádný nebylo. U mě jenom 30%, jenom na 40% navyšuju, že jsme jeli sedou, to bylo vtipný. No a jak vy, kritičko, Týno, nevím, jak to zhodnotíte vy. Já, no tak to prodloužení asi o 5 cm, to bylo fakt na mě úlet. Jo, to bylo hustý, prodloužení jedno kolečko. A turbo, jako rychlosti želvy. Dobrý, tak jdem. 15%. No, tak takový hodnocení ještě nízký nebylo. A ještě se rozloučíme s panem Filtorou. Dneska to nemá paní Spilkovou, manželku. Tak jo, tak to víte. Takže jsme vyšli z výstaviště a my se přesouváme na jinou pouteď. Pojedeme do Úřeněvce. Jinak Václavská pouť je tu od 20. září do 2. listopadu 2014. To nebylo nic svýho. Každý atrakce, to mají blbě, ale blbě zabezpečit. Dobře, to sice funguje, ale je to hrozně blbý, protože ty lidi potom mají ty pocity, že vypadnou a vůbec jako by to mělo víc zabezpečit. No, všechny hele atrakce, ne, že by nebyly všechny dobře zabezpečení, některý jsou, ale ten pocit na těch atrakcích musí být vždycky, že jakože vypadneš, protože o tom je ten adrenalin. Ty ho tam máš taky. Co? O tom je podle tebe ten adrenalin. Ano. Proto na to chodí. Tak to bylo. Tak jo, no. Takže z něj už se stává taky kritik, ale. To jo. Teď je všichni světský začnou nenávidět to, co jsi řekl.